Thank you.
11. Druhý start v českém domácím mezinárodním Mediasport mistrovství České republiky v rally a druhé vítězství. Jan Kopecký a Pavel Dressler a samozřejmě vítězná Škoda Fabia Super 2000. Kilometrů rychlostní zkoušek dokázali projet za hodinu, 12 minut, 50 vteřin a 1 desetinu vteřiny. Což bývá mnohdy hodnoceno a myslím si po zásluze jako vítězství. Takže Roman Kresta, Petr Gross, čtyřnásobný a pětinásobný vítěz Valašky. Slozem Škoda Fabia Super 2000. Posádka, která dlouhá léta závodila slozem Mitsubishi Lancer různých evolucí, tak pro tohodle krasavce a jak je vidět podle výsledků, zvolila dobře,